Čaute lidi, tady Mavik, já vás vítám u tohoto videa a toto video bude další díl Bravo Stars zase s Matějem Matějů po asi cca 4 dnech. Zdar. Tak jdeme na to, Matěj si vzal Leona, já si vezmu Gina a hrajeme duo showdown. Schválně, kdo pro zebne? Budu to já. Ne, jo. Nevěšej. Tak si nevěš, kámo, určitě to je dnešek u prvního. Kam ho ledeš? Že prdá, nechápu. Já jdu dopředu. Ty vole, já ho viděl. Koho? To asi jo. Šelina, vole. To nejde ku mně. Tam je ten. Brok. Brok je lehčí, vole. Beru ten. Tady je. Tady je, vole. Švině jedna. Čus. Švině. On nic neměl u sebe, fajn. On měl u sebe jeden. Kurva! Hej, kamo, tak já jsem se dnu. Neříkej to. No, to jsme na třetí. No, já bys mě víš, kolik by mi to sebralo? Pět asi. Já vím. Ne, mě by to sebralo tak 9. Jak mám to lízátko vždycky, jak ukáže ten palec. Mám v pohodě, 53. Co jsi chtěl, když jsi viděl poprvé Barbu Stars, jakýho jsi chtěl jako? Spajka. Ne, on měl ten super power, ten jeden šmejt, myslím, že to byl ten Frank. Frank je strašný šmejt, mně se... Kámo, protože on má super power, že když jsi keři, tak on může dát 3x za hru super power, že když jsi tomu keři, tak ti to zpomalí. Já bych žádný prdele od nich. Doslovně. Jo, jdeme do... Ok, já to jdeme tady. Jo, Matěj, používám nový editor. Jaký? YouCut. Proč? Nevím, ale je to podle mě... Oh, shit. Ne! Kurva! Ty vole! Já jsem se nestih schov. Ty vole! Jsem pak idiot. Ne, vole! Do prděle! Kámo, oni tam na mě všechno hodili, oni tam si chodili, já se na ně 3 lidi tam hodili, na mě serper, kámo. Mohli bychom o tom zkusit. Kámo, já bych sem udělal roletu, že až tohle to dohrajem, tak ty dáš mobil mě, já tobě, kámo, a vyberu já tobě nějakého náhodného chlápka. Prosím. Já taky, kámo. Nevybírej mi peny, prosím. Já zavřu oči, kámo. Kámo, prosím, on mi nevyběr peny, kámo. Jo, jo. Mě by to zabilo, vole. Peny, jo. Kurva! Já to viděl. Nový český, já nebudu to brát, dokud si nespomneš. Jo, jo. Dělej, ale vole. Čus. Kdybyste měl mít. Ne, já to si bral trochu dřív, než se spavnul, jo. Nevadí. Nebo to vadí, tak nebo mám ne? Trochu víc životu, ne? Počkej, to si dělá vytrnil! Já mám málo životu! Help me! Ne, v pohodě, tady pod námi je ta svině jedna. Svině. Hej, ty běž z jedné strany, já půjdu z druhé strany, jo? Počkej, jo. Ne, vole, kam jdeš? Kurva! Ty vole, ne, pryč od ní, vole, pryč od ní. On afkuje. Doopravdy? On afkuje. Afkuje. Já bych sem k tomu keře moc nechodil, ona tam možná je kemp. Jo, ona vyběhla. Kurva! Jsme třetí zase. Zase. OK. Já si vyzvednu všechny od mě. Kamu, damage, kamu. Jsi teďka do 2090 na damička. Oh shit! Hej Vixi. Jedna je. Hej! Ne, on je tým full, jo, tým počkej. Full, my hrajeme. Taky jdem grabo. Jedna je. A ty vole, než budete dělat to samý jako předtím. Kámo, mě to strhlo asi tak 15 párků předtím. Co? Jak jsi s vámi vyhrál po hodině, kámo.
To mě fakt sralo, tak jo. Tak jo lidi, my jdeme na to. A já si já jdu teď nahoru, zavřu si oči. Kámo, já nechci být zakeřnej. A vyberu nějakýho vhodnýho. Kurva, to jsem si vybral, já nevím. Ty vole. Kurva. To je víc, návržím si svojí mobil. Derila. Já jsem taky dělal taky nějakou rovnatu. A to bych s tím mrychem. Já mu můžu říkat, že nějaký rubáci, který to neumí hrát. Já budu bráně. Kurva, ne, já to pošlu do prdele. Já taky dobře, moje. Neberu míč, jdu do píče. Ty vole, pojď to do píče. Běž, Matěj, běž. Ty do píče. Jo, běž, já tě budu hitovat. Dobrý. Ne, můžeš jít dostat ke mně. Dáš tam. Yes. Já půjdu na surový tykám. Kurva. Pouští Medu. Meda je tady. Meďa proti Meďovi, kdo vyhraje? My Meďa vyhráme. Ty vole. Kamo, bum. Hej, pomož tam mi. Už tam jdu. Pojď. Těžně před, je to před bránou. Kurva. Už to vzal. Bylo to kamo před bránou. Jako legitimně to bylo prostě těžně před bránou. Ne! A dobrý v pohodě. To je Jackie. Dobrý, to je špatný. Ne, oni mi zabili Medu. Máš Jackie vůbec? Já mám. Taky se za ní, no. Dá Medu, taky vypadne pryč. Jackie. Pojď! Jsem ti taky přehrával hodně. Jo. Jak fiky, že to stále player? Co? Mu to doopravdy líbnu. Haha. Prostě vidět, že prohrávají a prostě to líbnu. Hele, já budu mít za chvíli nový event. Jo. Že tam máš? O. Je taky new event. Ano, něčím úplně něčím. Tak ještě jednou, kámo. Dělej, ještě jednou musíme. To kinky. Další hra. Jo, aha. Jo. Tak, jdu na to. Okej, a to ty nemáš. Okej. A to se mi vyděla fakt. A jo. No tak to mi řekni, co mám dělat s El Primem, když ho nemám rád. Jo, El Prima, jo. Dobrá, super, no. Už zase! Na mě! Kurva! Ještě, že na něm nemám dělat. Kámo, už to dělat nebudem, já si prostě vezmu Derila a... Okej, tak já se vezmu jaký na svým. Mama, co děláš? Tak jo, vybíráš si. Já jsem na něho familie. Jak na něho? Nikdy. Nechceš na něho? To mi řekni, jestli týká prohrám. Kámo, to, co jsem si vzal, tak je nejvíc silný můj animál, kámo, Lužen. Bula, jo? Tak kámo, víš, koliká, tady má damage na blízko, jako. Kolik máš pohárku na bulo? Ej, kurva! Jako, když se koukneš, tak hnedka ze začátku máš 6000, takže můžeš asi hádat. Že hodně. Ne, já jsem musím použít super pohled. Mám Derila. Jedu dopředu. Sprout. Počkej, kde by nemohl? Vikina, vole. Co se stalo? Tomu se netrefil. Dostovně mě zabili přes zeď. Ne. Ne, kurník. Oni to tam nedali ještě furt. Teď už jo.
brambory, abych ti to... Tak jo lidi, my to asi tady ukončíme s přesnými 5200 pohárky. A u dalšího videa, čau.